Dobrý den, dámy a pánové, teď budeme dělat ochutnávku. Tady máte čtvrtý kurasa. Tak. Maty, běž tam, ať sluníčko si. Takže tady budeme žrát 4 kurasy. Čtyři croissants. Maty, komentář, jak chutná. Takže tady nám vidíte, že... jo, tady nám ještě... No ty vole, on bude žrát 5 croissantů. Dáme panu, tady máme ještě jeden kurasán. Ochutnávačka prodlužuje. Jelikož se to moc líbí, budeme prodlužovat. Tady máte. Nevadí, jo. To je sranda. Pojď. 5, kámo, ty máš burger. Já budu jíst tady ten po jednom. Ty máš Big Mac. Zkus je dát všechny najednou, kámo. To je šílený. Pojď další video teďko.